Dobré ráno. Vítejte v dopravním systému výzkumného zařízení Black Mesa. Tato automatizovaná souprava slouží k bezpečí a pohodlí zaměstnanců. Dobré ráno. Máte zpoždění. Dobré ráno, doktore Freemane. Chladící kapaliny, ale zdá se, že systém tepelné ochrany už funguje. Vítejte v ochranném obleku Mark 4. Tento oblek byl navržen a vyroben pro práci v extrémních podmínkách. Gordne, tady jsi. To je od vás pěkné, že jste se konečně přidal, doktore. Právě jsme ten vzorek poslali dolů do testovací komory. Munice vyčerpána. Levě. 100%. Přichází další. Zvítězí.